Ne, že mě nabouráš. Kličku okolo kanálu jsi měl udělat. Rozjeď to pořádně a kličku okolo kanálu. Tak, zastavit u mě, jede auto, zastavit, pořádně, zašlápni tu brzdu. Dobře, skvělý. Tak, teďka nohu na šlapku. Odrazit se tou druhou pořádně a šlapem. Tak, já do tebe ještě drcnu. Tak jo, a závodník projíždí cílovou páskou a rozloučíme se s ním, nashledanou.